Dobrý den, jmenuji se Veronika Maňhalová a budu vám dnes prezentovat můj semestrální projekt z předmětu BMGA. Jako historický předmět jsem si zvolila samurajský meč, který jsem si stáhla z internetu, jelikož bohužel jsem neměla možnost se dostavit do muzea. A navíc se mi líbilo, jak je kvalitně vyfocený. Jako první část semestrálního projektu byla bitmapa a tady můžete vidět mé zdrojové obrázky. A nakonec tady máme výsledek. Úpravy jsem prováděla v aplikaci GIMP a nejvíce jsem si pohrála v GIMPu se světlem. Další část práce byla vektorizace, která byla prováděna v aplikaci Inkscape. A vlastně prováděla jsem tři typy vektorizace. Vektorizaci automatickou, to můžete vidět zde. Dále vektorizaci obtahem. Ta vypadá celkem v pořádku, ale stejně jsem nakonec celou práci vytvářela vektorizací překryvem a manuální vektorizací. A tady můžete vidět výsledek. Vlastně není zde vidět jenom ten samotný objekt vektorizovaný, ale také pozadí, kde jsem si vyhrála s triangulací. A jako poslední část byl tedy 3D model. Tady můžete vidět samotný model, který jsem tvořila v aplikaci Blender. A tato práce mi tedy zabrala nejvíce času, a to hlavně práce s detaily. Nyní můžete vidět 3D objekt dosazený do obrázku, který jsem dělala v GIMPu. A nakonec pro vás mám ještě video, tedy video animaci, kterou jsem prováděla také v aplikaci Blender. Tak a děkuji za pozornost, to by bylo ode mě vše a přeji hezký